tak to na tý střeše, kde je. Je tam auto dole, pod náma. Jo. Vystoupil. Au, záda, záda. Vidíme. Pojďte dovnitř. Jen dole. Já jsem to sundal asi střechy. Má tam někdo vykoukne, taky chytí. Ještě si reloadnu. On stál down. Oni tam dostávají docela od nás. Běž tě někdo pušnout, kysáčku běž na ně. Proč já? Nebo ne, možná ne, to není možná. Oni jsou daleko, je tam. Já tam je ten. Máme dvě sniperky, myslím toho. Jo, dostal. Tak teďka chci. Dostal. Ty A10ky, letěj. Okej. Jsem poslal? Tak tam je, tak letěl ho. Viděli jste toho jednoho. Viděl. Dobrat. Vojna vrý, ne?